Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 27.11.2020 a já vás vítám u zpráv ze studia Kladno. V první části si dáme informace od Boženky Weitingerové, tedy ze zdroje Ruská Vesna, a poté přejdeme na politický kolotoč doktora Ivana Davida. Takže jdeme na to. Ukrajinská policie nakoupí minisegveje, elektrické koloběžky a jednokolky pro policii. Centrum pro zásobování jednotek Národní policie Ukrajiny vyhlásilo veřejnou soutěž na nákup módní techniky pro pohyb policistů. Volby v USA v Pensylvánii zastavily proces certifikace hlasů po protestech republikánů. Pensylvánská vláda podala dovolání k nejvyššímu soudu státu. Španělská ostuda, jak Séreš spolu s LGBT zdeformoval království. Reforma vzdělávacího procesu ve Španělsku nahání hrůzu do srdcí normálních lidí. Strašlivá ostuda pro USA. Demokraté vhazovali pro Bidena hlasy po celých balících prakticky ve všech státech. Proč se nic podobného nedělo ze druhé strany? V Radě federace odpověděli na slova německé ministryně obrany o dialogu s Ruskem z pozice síly. Senátor Puškov komentoval prohlášení Annegret Kramp-Karrenbauerové o ruské hrozbě v uvozovkách. Prohlásil, že dialog z pozice síly je absence dialogu. V Německu by měli vědět, že ultimáty v Rusku ničeho nedosáhnou. Ukrajinská armáda chystá a začíná realizovat v Donbasu podivný plán. Když to nepůjde obsadit, je třeba to zničit. Neuvěřitelná aféra, vězni ukradli z fondu pomoci nezaměstnaným v Kalifornii zhruba 1 miliardu dolarů. Policisté si myslí, že většina z ukradených peněz už nebude vrácena. Peklo ve Švýcarsku. Země nezvládá boj s pandemií. Koronavirus nyní řádí nejen mezi staršími lidmi a dalšími rizikovými skupinami. Vláda se obrátila k národu. Někteří starší lidé se myslí, že vyzývá, aby raději zemřeli a přenechali část kapacit švýcarského zdravotnictví pro potřeby mladších a zdravějších, tudíž perspektivnějších. O šokujícím zákoně na Ukrajině. Studenti a důchodci z Luganské a Doněcké republiky mají být posláni do koncentračních táborů za účelem pokusů. Ukrajina začala sčítat možné výhody vyplývající ze zákona o internaci občanů Ruské federace. Výbušná dynamika, světem otřásají změny, které tu celá desetiletí nebyly. Tlak na společnost v důsledku pandemie koronaviru roste stejně rychle jako míra devastace. Pandemie bude mít nejen zdravotní, ale i geopolitické dopady. Co se skrývá za uznáním Karabachu francouzským senátem? Politolog Igor Dmitriev prohlásil, že Francie v případě karabašského konfliktu prostě zaspala a tak se nyní snaží převzít iniciativu. Evropa v ohrožení.
Svět bude ovládat nový hegemon, říká Gerhard Schindler, bývalý šéf německé agentury pro vnější rozvědku. Evropa by se měla včas připravit na dominanci Číny ve světě. Rusko úspěšně otestovalo novou protiraketu. Odpálení rakety uskutečnila bojová jednotka protivzdušné a protiraketové obrany ruského vojenského letectva. Byly vyjmenovány hlavní symptomy COVID-19 u dětí. Rozpotrebnadzor popírá rozšířený názor, že děti nestonejí na koronavirus, jen se u nich může projevit jinak, například bolestmi žaludku. Jak prodělávají onemocnění koronavirem očkovaní lidé? Epidemiolog říká, že při dostatečné dávce viru může onemocnět i očkovaná osoba. Průběh choroby bude ale nesrovnatelně lehčí než u neočkovaného člověka. Izrael se připravuje na Trumpův úder proti Iránu. Podle Izraele Trump před svým odchodem ještě zaútočí na Irán. Rozsáhlá operace německá policie pořádá hony na Ukrajince. Důvodem zahájení akce bylo vyšetřování 3 občanů Ukrajiny v Polsku. V Německu se zaměřili na nelegální zaměstnávání Ukrajinců, převážně žen. Jako zprostředkovatelé figurují většinou agentury právě z Polska. V Doněcké republice po zkušenostech z Karabachu připravují druhou linii obrany. Známý příslušník domobrany Aleksandr Chodakovský promluvil o poučení, které si republika vzala z karabašského konfliktu. Lavrov přijel do Minska, o čem budou s Lukašenkem mluvit. V pracovním programu ruského ministra zahraničí je setkání s běloruským kolegou Vladimírem Makejem a prezidentem Lukašenkem. Válka a dělení Ukrajiny proběhnou v letech 2021 a 2022, prohlásil Vladimír Žirinovský. Šéf liberálně demokratické strany Ruska zveřejnil svou prognózu o lokální válce, do které se zapojí i Polsko a Německo. Arménská vláda schválila skandální rozhodnutí, chystá se vyznamenat úředníky, zvláště z ministerstva obrany. Prý proto, že pracovali do úmoru a bez víkendu, reakce obyvatelstva zní, vyznamenání ve válce mohou být pouze vojáci. Koronavirus v Rusku nadále rekordně rostou počty nově nakažených i zemřelých. Britští lékaři kladou lidem na srdce, že stejně jako nošení roušek, mytí rukou je důležité i uvědomělé posilování imunity. Vyjmenoval potraviny, které pomáhají tělu v boji proti koronaviru. Lukašenko a Lavrov projednali perspektivy svazového státu. Evidentně tento projekt byl pro někoho nevýhodný, ale čas ukázal, že vzájemné přátelské vztahy jsou jedinou možnou další cestou. Sociální síť VKontakte zavádí nové pravidlo pro stránky zemřelých uživatelů. Dříve se na stránce zobrazovalo jen datum poslední návštěvy. Na stránku nyní bude umístěno oznámení, že jde o stránku zemřelého člověka. Na žádost příbuzných po předložení dokladů o úmrtí může být stránka smazána. USA a na Ukrajině jsou registrovány nové rekordy v počtech nakažených a zemřelých. Podobné zprávy přicházejí i z dalších regionů světa. Karabach, setkání vojáků Ruska a Azerbajdžánu. Gelbadžerský okres byl oddělen od Náhorního Karabachu.
Na Donbas přijela jubilejní stá kolona s humanitární pomocí. Od srpna 2014 humanitární kolony Ruského ministerstva pro mimořádné situace dodávají pravidelně potřebné zboží do republik Donbasu. Běloruské ministerstvo zahraničí si předvolalo ukrajinského velvyslance. V uvozovkách na koberec byla předána diplomatická protestní nota proti antiběloruským protestním akcím u běloruského velvyslanectví v Kyjevě. Ukrajina natočila v uvozovkách pravdivý film o Donbasu. Ve filmu režisérky Iriny Cilik se vypráví o životě rodiny v červené zóně Donbasu, kde dlouhou dobu probíhají boje. Ukrajinští vojáci zastřelili svého kolegu, který bránil rozkrádání zbraní. Přicházejí stále nové a čím dál bizarnější informace o nebojových ztrátách u jednotek ukrajinské armády v oblasti v uvozovkách trestní operace. Kremlu odpověděli Bogdanovi na jeho hloupoučkou výzvu udělat v Donbasu krok zpět. Tady není potřeba dělat žádné kroky ani dozadu, ani dopředu. Každá ze stran by prostě měla jen plnit přijaté závazky, prohlásil Dmitrij Peskov. Nadzvukový cirkon zasáhl komplikovaný cíl v Barentsově moři. Rychlost letu nadzvukové protilodní rakety činila více než 8 mach. V Dánsku vylézají pohřbení norci na povrch. Mrtvolky norků povražděných kvůli nákaze koronavirem začaly v mělkých hromadných hrobech se nafukovat, zvětšovat svůj objem a vylézat na povrch. V ukrajinském hlavním městě uzavřeli placený památník Leninovi. Na podstavci je napsáno Lenin Show Online. Lukašenko vysoce hodnotí postup Ruska v Náhorním Karabachu. Na setkání s Lavrovem prohlásil, že byl od samého začátku velmi ponořen do problému kavkazského regionu a dobře je zná. Opustí Rusko mezinárodní kosmickou stanici, brzy na stanici začne selhávat jeden systém za druhým. Operátor ruského segmentu MKS navrhl, aby se Rusko soustředilo na vybudování národní kosmické stanice. Koronavirus zasadil tvrdou ránu zábavnímu průmyslu. Disney propouští desítky tisíc zaměstnanců. Propouštění se dotkne tematických parků v USA, ale i v dalších zemích světa. Probíhá rozsáhlá operace na záchranu Vladivostoku a ostrova Ruskij. Vladivostok je celý pokryt ledovou krustou. Takovou anomálii v přímoří neviděli 30 let. Byly zveřejněny nepříjemné vedlejší účinky amerických vakcín proti koronaviru. Experti americké zdravotnické asociace vyjmenovali vedlejší účinky vakcín od společností Moderna a Pfizer. U několika procent testovaných osob se projevily bolest v místě infekce, únava, svalová bolest, bolesti kloubů, hlavy a také bolest v místě v pichu. V jednom případě byla zaregistrována horečka. Více vedlejších účinků měla vakcína od společnosti Moderna. Po masakru v Karabachu mohou posloužit jinde. Ukrajina nakoupí várku smrtících útočných dronů, informoval o tom nejvyšší velitel ukrajinské armády. V Moskvě byl za špionáž souzen bývalý ukrajinský fotbalista Vasilij Vasilenko. Hrozí mu dlouhé vězení. Zadržen byl pracovníky FSB v říjnu 2019.
Arménii našli mrtvého ruského vojáka, informovali o tom v tiskové službě Jižního vojenského okruhu. Stopy násilné smrti nalezeny nebyly. Turci panikaří. Do Karabachu byly přesunuty nejnovější ruské komplexy radioelektronického boje Layer 3 v závorce RB-341V. Nebudeme si nic nalhávat. Rozhoří se v Donbasu opět boje. Kdo bude následovat po Karabachu? Tato otázka nyní vzrušuje experty, kteří vědí, že ani zdaleka není všemu konec. Evropský parlament vyzývá k zavedení přísných sankcí vůči Turecku. Hlavy států a vlád Evropské unie mají projednat otázku vztahů s Ankarou na nadcházejícím summitu 10. až 11. prosince. Putin informoval o odvrácení ekologické katastrofy v Irkutské oblasti. Prezident dodal, že byla odstraněna přímá hrozba pro život a zdraví občanů. V Kyjevě byl okraden důstojník generálního štábu ukrajinské armády, který omdlel na ulici. K události došlo 25. listopadu večer. Certifikátor v uvozovkách Severního proudu 2, norská organizace DNV, GL komentoval informace o odstoupení od projektu nedávno. Ruská média informovala, že společnost přestala pracovat pro Severní proud 2. Norská společnost popřela informace, že by odmítla certifikovat SP2 po dokončení jeho stavby. Zasolit Rusům a zemřít. V nejvyšší radě Ukrajiny zveřejnili národní ideu Ukrajiny. Západ vnutil Ukrajině falešnou nacionální ideu nepřátelství s Ruskem a změnil zemi v bojiště možné příští válce. Situace je patová, nastane další horká fáze v Donbasu. Aktivní účastník událostí z roku 2014 v Charkově, Konstantin Dolgov, zhodnotil situaci. Vážení posluchači, a to byla poslední zpráva ze svodky od Boženky Weitingerové ze zdroje Ruská Vesna, která byla ze včerejších večerních hodin. A my se přesuneme na další část zpráv, a sice na politický kolotoč doktora Ivana Davida. Příspěvek se týká aktuálních informací ohledně prezidentských voleb v USA. Odvolací soud v Pensylvánii nařídil přezkoumat sporné hlasovací lístky zaslané poštou v rámci voleb prezidenta USA. Každým dnem se jeví jako pravděpodobnější, že o budoucím prezidentovi USA nakonec rozhodne nejvyšší soud USA. Při projednávání volebních stížností a žalob na falšování voleb vyplouvají na povrch stále další skandální informace o obřím rozsahu volebního podvodu, který byl zřejmě spáchán při letošních prezidentských volbách. Je také zajímavé sledovat i rozdíly, jak o kauzách informují média v Evropě a v USA. Média v Evropské unii v podstatě pořád opakují subjektivní hodnocení Donalda Trumpa jako v uvozovkách padoucha a občas přidají špetku informací týkající se výhradně odmítnutí některých žádostí týmu jeho právníků. O odhalených podvodech však mlčí jako o v uvozovkách nejvyšším nukleárním tajemství NATO.
Spoustu zajímavostí se naopak člověk dočte v amerických, zejména lokálních novinách, které často přináší i plná znění rozhodnutí soudu nebo úřadu, které dali za pravdu úřadujícímu prezidentu USA. Příkladem tohoto dvojího standardu informování je kauza přepisování hlasovacích lístků volebními úředníky ve státě Pensylvánia. Většina evropských médií v pátek přinesla zprávu, že soudce Matthew Brennan zamítl žalobu týmu právníků kampaně Donalda Trumpa. Jak si zapomněli dodat, že žalobu zamítl, aniž by byl umožnil provedení důkazů. O podstatě žaloby se v novinách v Evropské unii téměř nic nedočtete, stejně jako o tom, že odvolací soud v pondělí jeho rozhodnutí zrušil a nařídil provádění důkazů. Podrobnosti o volebních podvodech a jejich projednávání přináší na jednom místě americká síť The Epoch Times, která sdružuje řadu vydavatelů lokálních novin. Včera detailně popsali jeden z hlavních soudních sporů v Pensylvánii, kde sčítací úředníci vyřadili jako v uvozovkách vadné několik set tisíc hlasů pro úřadujícího prezidenta Trumpa. Současně však přepisovali údajně v uvozovkách špatně vyplněné hlasy, a to tak, že je započítali kandidátu demokratické strany Joe Bidenovi. Výsledkem této práce mnoha v uvozovkách ostrých tužek volebních úředníků je údajné vítězství Bidena o 80 tisíc hlasů. Tým právníků Trumpovy kampaně toto falšování voleb zdokumentoval a u soudů se dožaduje zneplatnění sfalšovaných hlasů. V první instanci o žalobě rozhodoval soudce Matthew Brennan, který byl v minulosti vládním zmocněncem prezidenta Baracka Obamy a do funkce soudce byl ustanoven bývalým prezidentem za demokraty těsně před jeho odchodem z Bílého domu. Do soudní v uvozovkách trafiky měl být podle Epoch Times jmenován na návrh senátora Peta Toomeyho v senátu přezdívaného v uvozovkách bez cla. Tento senátor je největším odpůrcem Trumpovy politiky omezení dovozů pomocí cel a snah o návratu výroby a pracovních míst z Asie do USA. Soudce Brennan to při zamítání žaloby opravdu přehnal. Podle ústavy USA má při projednávání svého sporu u soudu každý právo předložit své důkazy, které musí soud vyhodnotit. Prvoinstanční soudce zamítl žalobu, aniž by umožnil provedení jediného důkazu. Tento postup shledal odvolací soud protiústavním a nařídil dodání všech důkazů o volebních podvodech a jejich řádné posouzení soudem. Soud tedy bude přezkoumávat stovky tisíc hlasovacích lístků zaslaných voliči pro Trumpa, zda je sčítací úředníci oprávněně hodili do koše s nápisem v uvozovkách neplatné, stejně jako asi 100 tisíc hlasovacích lístků, z nichž úředníci přepisováním udělali započtené hlasy pro Bidena. I přesto, že média v Evropské unii informují výhradně o zamítnutých stížnostech Trumpových právníků, němečtí komentátoři začínají ve svých sloupcích připouštět, že by kandidát republikánů mohl prezidentský mandát obhájit. O Bidenovi, kterého minulý týden média označila jako v uvozovkách zvoleného prezidenta, již nyní například Die Welt píše jako o možném vítězi. Německý deník v komentáři o možné finální výhře Donalda Trumpa při závěrečném řízení před nejvyšším soudem USA, který bude s konečnou platností rozhodovat o přezkumu rozhodnutí nižších soudů ve volebních stížnostech, argumentuje tím, že se Trumpovi podařilo těsně před volbami prosadit do funkce soudkyně nejvyššího soudu USA Amy Coneyovou Barrettovou. Po souhlasu Senátu nahradila tato konzervativní soudkyně v 9členném kolegiu nejvyššího soudu USA zemřelou liberální soudkyni Ruth Baderovou Ginsburgovou. O profesní historii pensylvánského soudce,
který bez provedení důkazu zamítl Trumpovu žalobu, se v Evropě nepíše. Při poradě frakce Identita a demokracie, v níž působí i čeští europoslanci za SPD, kolegové vtipkovali, že s rozrůstajícím se skandálem o volebních podvodech bych pro případ, že je nejvyšší soud USA nedokáže vyřešit, měli začít připravovat návrh na uvalení sankcí na Joe Bidena, Kamalu Harrisovou a další představitelé v uvozovkách demokratické strany, kteří se podíleli na volebních podvodech. Vážení posluchači, příspěvkem od doktora Ivana Davida jsme dnes uzavřeli bleskové zprávy, které jste poslouchali ze studia Kladno, odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. A protože je pátek, tak vám přejeme zároveň i pěkný víkend a brzy naslyšenou.